Dobrý den, kamarádi, přátelé, všichni podporovatelé, co nás znáte, kteří jdete na akci 16.9. v Praze. Tohle to bude veřejné prohlášení, jak to vnímám, jak to vidím, protože samozřejmě vnímáme a vidíme situaci nejenom s počasím, ale i v globálním měřítku, co se tady děje kolem nás. Tak vemte tu pozornost, poslechněte si pár informací, protože je potřeba vědět, co a jak. Takže samozřejmě hovořil jsem nejen s majorem Kolářem, ale i s dalšíma lidma, co se týče akce v Praze. Akce v Praze není zrušená, akce v Praze je. To znamená, zítra jedeme ráno, vyjíždíme ze Severní Moravy do Prahy. Byť vidíte, co se děje a co se neděje v rámci vody, stoupání řek, poškozených majetků a tak dále. Já bych vás chtěl poprosit všechny. Samozřejmě víte, že ta akce je důležitá odebrat Fialové vládě ten mandát, vzít si ho zpět, tyhle tyto věci jsou extrémně důležité. Ale víte, že taky důležité je ochrana vašeho majetku, vašich životů, zdraví a tak dále. Jestli místo Prahy půjdete a budete pomáhat svému okolí, je to daleko lepší, protože ukážete lidskost, ukážete svou pokoru a vnímáte, že jsou věci, které jsou v životě důležitější. Ta nejdůležitější věc, která je důležitá pro nás, pro lidské bytosti všechny, je vzájemná spolupráce. Pokud nebudeme vzájemně spolupracovat mezi sebou, tak jako lidstvo půjde do zániku. Vidíte, jaké se tu dějí války, vidíte, že tu zasedala, v Praze zasedali největší pokolaši NATO, víte, že tam hovořil i náš prezident. Víte, že teďkom řeší a schvalují nejenom útok na Ruskou federaci, povolení dlouhého doletu raket z Ukrajiny a tak dále. Víte, co se v globálním měřitku teď momentálně děje. Zdali počasí bylo ovlivněno nebo nebylo, těžko říct. Tohle toto si musí každý ve své hlavě probrat, jestli to je možné nebo není, ale je to opravdu čistě na vás. My jako organizatoři tam jedeme. My do Prahy jedeme. Praha zrušena není, tudíž my tam pojedeme. Kolik se nás tam sejde? 10 lidí, 50, 100, 200, 300, já nevím. Je to všechno samozřejmě na nejenom odvaze lidí, ale je to samozřejmě i na uvědomění si svého okolí, na těch prioritách, co je teď momentálně důležité a co ne. Tím, že jsme tu akci plánovali, ta akce byla plánovaná už od 1.6. a 1. června nikdo nemohl vědět, jaké počasí bude 16.9. Bohužel stalo se to, co se stalo, to, co se, tak jak nám tady zapršelo, jak řeky stoupají. Samozřejmě mi je to líto, že tady lidé jsou nejenom, že v nouzi, nejenom, že přišli o svoje bydlení a svoje majetky, ale důležité je, aby všichni byli živí a zdraví. Protože materiální podstata člověka, co se týče pouze těch statků, to se všechno dá nahradit. Život a zdraví už vám nikdy nikdo nevrátí. To vždycky zůstane pochroumané. Takže kdo se rozhodne určitě pomáhat svým blížním ve svém okolí, je to pro něho samozřejmě čest a je to důležitější, než být třeba v Praze. Je to v pořádku a je to správné. Ten dopis na úřad vlády a na kancelář prezidenta můžete samozřejmě poslat poštou doporučeně. Já dám takové doporučení, kupte obálku s dodejkou, aby vám zpětně z těchto úřadů zaslala pošta dodejku domů, abyste věděli a měli potvrzené platným razítkem, že si dopis převzali. Druhá za mě nejlepší asi varianta je poslat cestou datovou schránkou. Víte, že všichni máte internet banking, víte, že máte bankovní identitu, všichni se můžete připojit do datové schránky a můžete tento dokument zaslat datovou schránkou. Není to žádný problém, máte tam svůj digitální podpis, máte to úředně ověřeno, takže tento dopis stačí jenom vyplnit tužkou, vyfotit si ho na telefonu, napojit se přes bankovní identitu do datové schránky, vložit tuhle tuto fotografii s tímto dopisem a zaslat na datovou schránku úřadu vlády a kanceláře prezidenta. Všechno tohle toto můžete udělat. Takže jestli pojedete do Prahy, protože z naší severní Moravy
tady, kde bych řekl, že to je opravdu hodně postihnuté ty povodně, tak jsou zrušené vlakové spoje, už od rána vlaky nejezdí, jsou uzavřené silnice, zatopené silnice, i my, nebo já, budu mít velký problém vůbec z Havířova se dostat do Prahy. Když jsem se díval, kde všude jsou uzavírky, kudma všude pojedeme, protože D1 je uzavřena a tak dále, takže není to úplně tak jednoduché, už budeme vyjíždět někdy kolem 3 rána, aby jsme vůbec do té Prahy dojeli, a na to ještě má zítra pršet, nebo v noci má zase znovu začít pršet. Takže nebude to úplně jednoduché, takže je důležité tam jet. Co mám z dopoledne informace, metro jede, mám to přímo od pana Koláře, když jsem řešil tuto záležitost. Takže pan Kolář mi sdělil, že metro jede. Co se týče Václaváku, tak samozřejmě Václavák z toho půjde pochod. Václavák je v rámci Prahy a magistrátu určený jako evakuační místo, takže tam samozřejmě je v pořádku, tam můžou jít na ten staroměstské náměstí. I z minulosti je dané, že staroměstské náměstí je tak vysoko postavené, že nedojde k jeho zaplavení, to znamená, tam ta akce není ohrožena. Samozřejmě půjdeme přes ten Čechův most, jestli se nepletu, a půjdeme směrem k úřadu vlády. Tam samozřejmě potkáme i petiční stánek, kde byl i pan Tort v minulosti, teď tam jsou jiní lidé u petičního stánku. Kdo chce podepsat petici, může. Co mám informace, tak stánek tam stále zůstává, nebo měl by zůstávat, protože to monitorují, samozřejmě i policie to monitoruje, zdali Vltava bude stoupat nebo ne. Co já mám za informace, tak Vltava stoupá, protože se upouští Vltavská kaskáda, upouští se přehrady a je to řízené stoupání řeky. No, je to řízené, není to vysloveně, že by tak extrémní nával vody byl do Vltavy, ale řízeně upouštějí a tím zvedají teď hladinu, aby právě tyto kaskády pobraly ten nápor vody, který ještě má přijít. Takže ano, je to veřejné prohlášení k tomu 16.9., že ta akce bude. Půjdeme tam, půjdeme dát nesouhlas s Fialovou vládou podle oficiálních dokumentů, kdy tyto dokumenty si můžete stáhnout na www.hnutireferendum.cz. Tyto dokumenty samozřejmě můžete zaslat nejenom poštou nebo cestou datové schránky. Lepší samozřejmě, daleko lepší je to ale mít osobně podané, kdy na podatelně vám dají přímo razítko. Takže kolik nás tam zítra bude, těžko říct. Co se týče fantomasové skupiny, ta jde z Václavského náměstí směrem na Staroměstské náměstí, připojí se k té naší akci, půjdou taky odebrat mandát. Co se týče druhé skupiny, tak vím, že také jdou. Chápu, že nepůjdou všichni, protože mají jiné starosti, je to naprosto v pořádku a měli bychom tady v rámci spolupráce držet při sobě. Jak říkáme, akce byla už řečena 1.6., že bude, takže jako organizátor samozřejmě máme odpovědnost tady k této akci. Víte, že byla i reklama zaplacená v metru a ve Středočeském kraji k tomu, že ta akce jako svolavatele, že vyzýváme, aby přišli s těmito dokumenty a vyjádřili se k Fialové vládě to, co se děje a neděje. Samozřejmě vidíte, že zasedalo nejvyšší vedení armádní velení NATO v Praze, takže víte, že tam řešili právě i v rámci právě těchto raket z Ukrajiny, které půjdou směrem na Rusko, co to vyvolá, jaký to bude konflikt. Vyjádření pana Putina jste taky asi určitě slyšeli, že to je k vyvolání třetí světové války. Zdali takhle dojde nebo ne, nikdo neví. Jak dopadlo tady to zasedání NATO, my taky nevíme. Můžeme čistě o tom jenom spekulovat a vyjadřovat se podle článku 17 listiny základních práv a svobod, kdy sdělujeme svoje názory a myšlenky. Ale tak vidíme i z mediálních vyjádření Velké Británie a dalších států, tak asi nic pěkného nás do budoucna nečeká. Bohužel je to tak. Zastavit tohleto to samozřejmě jako my, jako nejvyšší svrchované důstojné lidské bytosti, můžeme. Máme na to plné právo a můžeme takzvaně vstoupit do té vlády své země přímo. A můžeme v rámci
demokratických principů, v rámci demokratických principů požadovat nejen změnu ústavy, ale změnu i rozhodnutí. Víte, že Fialová vláda vládne menšině. Nemá většinu národa, nemá většinu hlasů k tomu, aby mohla vládnout. Když si spočítáte, kolik dostali v rámci pěti koalice, kolik dostali hlasů, kolik hlasů bylo propadnuto, kolik dostali v rámci opozice, opozičních stran, kolik dostalo hlasů. Když si to spočítáte, kolik lidí nešlo k volbám, tak oficiálně tento národ a lid Čech, Moravy a Slezska nemá mandát, lidé nedali mandát k Fialové vládě vládnout. Je to takzvaný podvod na lidi, protože když si uvědomíte tady tuhle tuto skutečnost, tak opravdu není to demokratické, protože menšina vládne většině. Vychází to z výsledků voleb. Můžete si to dohledat, můžete si udělat ty přepočty a zjistíte, kolik lidí, a myslím, že to bylo jenom 2 miliony něco hlasu, dalo mandát k tomu, aby pěti koalice vytvořila vládu. Takže co se týče veřejnosti a lidí, legitimita rozhodování Fialové vlády je nulitní. Je nulitní, protože lidé a jejich hlas v rámci nastavení volebního systému není slyšet. A samozřejmě tito lidé ale slyšet být mohou. Musíte si uvědomit, že tu jsou podle mezinárodních smluv a paktů, jsou tady nastavené určité demokratické principy, které vycházejí z mezinárodního práva, vycházejí z pozitivního práva, které vychází z přirozeného práva člověka, lidské bytosti. A musíte si uvědomit, že tyhle tyto právní akty, mezinárodní právní akty, jsou vyšší síly a vyšší váhy než nějaké volby tady, co si Fiala a vlastně ústavní soud usnesli. Tohle to má vyšší právní normu a my využíváme té vyšší právní normy, než je současný systém tady u nás. Máme na to plné právo a jako lidské bytosti tohle to smíme udělat a nikdo vás nemůže za tohle kroky perzekuovat. Nikdo. Kdokoliv by vás perzekuoval za tyhle kroky, dehonestoval, dehumanizoval, nálepkoval, tak vlastně se dopouští zločinu proti lidskosti, protože vy využíváte nejvyšších lidských práv, které jsou vám garantované Všeobecnou deklarací lidských práv, Mezinárodním paktem o občanských a politických právech a využíváte všech demokratických principů k tomu, abyste se účastnili na vládě své země přímo. Máte na to plné právo a nikdo vám do toho práva Nikdo vám to právo nesmí odebrat a nikdo vás nesmí k tomu právu nutit. Takže a já tady zdravím Fantomase. Ano, už jsem hovořil, Fantomasova družina půjde z Václavského náměstí. Takže určitě, pokud chcete se připojit, mám pocit, že tam se vychází ve 12 hodin. My tam budeme mít stráz na Staroměstském náměstí v 11.30. Takže budeme tam hovořit, podiskutujeme si pár věcí s tím, že ano, beru jenom tlampač do ruky, nebudu brát ani reprobednu, nebude tam podium, jdeme tam jako lidé, jako lidské bytosti, tam jdeme učinit ten akt společně, jdeme na tu podatelnu a jdeme podat dokumenty. Je to akt zpětvzetí mandátu, neboli ten mandát, který vznikl z voleb Fialové vlády, tak víte, že vláda jako taková může vládnout té zemi, pokud má souhlas lidu. A vy, když ten souhlas odeberete oficiálně podle vyšší právní normy, tak nemůžou vám vládnout, ale musíte učinit ty kroky. Žádná vláda nemůže bez souhlasu lidu vládnout. A to vychází právě z Mezinárodního paktu o občanských a politických právech, článku 25 a písmenka A a C. Bčko, písmenko B je čistě jenom o tom, jak mají být prováděné volby v zastupitelské demokracii. Takže jdeme využít a použít tady tyhle tyto mezinárodní pakty, které jsou ratifikované Českou republikou. Česká republika tyto dokumenty jako nastupivší stát po Československu nebo Československé federativní republice, která došla k zániku tady této republiky,
jakým způsobem, to tu nechci teď momentálně rozvádět, ale došlo k sukcesi státu, to znamená rozdělení státu, a k tomu jsou zase další mezinárodní principy podle videnských smluv a dohod, jak se to tak dělají, ale zase opět ratifikované a platné. Jo. Takže je tady spoustu dokumentů, podle čeho se postupuje. Samozřejmě my ty dokumenty můžeme také použít a můžeme vstoupit do té vlády a využít těchto, využít vlastně, to není ani využití, ale docílit a dosáhnout těch našich demokratických principů. Na to my budeme dělat to, na co máme plné právo. Nikdo vám nemůže tohle právo odepřít. Vy musíte mít ten možnost a prostor zasáhnout do vlády své země přímo a je to právě postaveno na těch mezinárodních právech. Kdo chcete, použijte její umělou inteligenci, i ta vám dokonce vysvětlí ty komentáře a dokumenty, k čemu to vychází a proč. Ale musíte ji dobře nasměřovat podle mezinárodního práva, aby vám odpověděla třeba správně. Ale i ta umělá inteligence to už ví a zná. Takže, což je zajímavé, že občané třeba této země to neznají, neví, ale umělá inteligence ano. Takže to je taky zajímavé. Takže, ať to není dlouhé, ať se neopakují, zítra akce bude, metro jezdí, co víme, všechny cesty, kudy půjdeme, jsou pořádku, byť půjdeme přes Vltavu, tak i tam ten Čechův most by měl být takové výšce, že bychom měli projít, i kdyby došlo k vylití Vltavy. Ale nepočítal se s tím, že by Vltava byla v takové tak vysoko, jako by hladina, byť stoupá, ale jak jsem říkal už ze začátku, je to řízený proces, protože se upouští Vltavská kaskáda. Jo, to znamená, povodňový štáb zaseda v Praze, tak jak po celé republice, zasedají řízeně, naplňují koryto Vltavy tak, aby nedošlo právě k vylití tady těchto toků. Takže vy, co jedete ze severní Moravy, nebo chcete jet ze severní Moravy, tím, že vlakové spoje jsou zrušené, nikdo neví, kdy ty vlakové spoje budou obnovené, elektřina také nefunguje, jo, to ve spoustě domácností. Teď momentálně jsem třeba v domě, kde taky elektřina není, protože jsou popadané stromy na drátech. A prostě bohužel taková je doba, situace. My jsme dokument nezrušili, my jsme akci nezrušili, my tam jdeme a nezastaví nás tato akce. Ale samozřejmě z lidského hlediska je nám líto to, co se stalo našim spoluobčanům a z lidského hlediska pokud se rozhodnete pomáhat svým sousedům a blížním k tomu, že budete společně spolupracovat, budete odstraňovat škody tak, aby nedošlo ještě k větším škodám na materiálních hodnotách, ale hlavně, aby nedošlo ke škodám na zdraví a životech, což je pro nás všechny to nejcennější, tak samozřejmě ty dokumenty můžete poslat poštou anebo přes bankovní identitu se přihlásit do datové schránky a můžete to poslat datovou schránkou. I tohle toto je cesta. Samozřejmě je důležité fialové vládě říct a ukázat i takzvaně tu účast Praze. Takže tohle toto by mělo být hlavně pro ty Pražáky, kteří Pražáky, středočeské kraje a tak dále, ti, co nejsou postihnuti zaplavami, dát jasně najevo, že si bereme věci, které nám patří zpět a budeme zasahovat následně ve po vytvoření vyjednavacích týmů vstoupíme na úřad vlády a v rámci demokratických principů půjdeme měnit legislativu České republiky a budeme dělat ty kroky takové, aby nás bylo slyšet a vidět. A aby jsme dosáhli těch cílů, kdy náš cíl, my aspoň po té občanské cestě, po té cestě, která startuje v rámci Fora lidu, je vytvořit celostátní referendum nebo vložit do ústavy celostátní referendum ke všem otázkám, úplně ke všem otázkám, i k té největší blbosti, kdy toto referendum bude muset prezident vyhlásit vždy, když se vyzbírá kvorum 50 tisíc podpisů. Tohle toto je jediná cesta, aby nedošlo k chaosu, likvidace a ke ekonomickým škodám. Na tomto národě je důležité, aby tento krok vznikl a tohle toto bylo v ústavě
vloženo. Máme na to plné právo, ba dokonce vlády jsou zavazané podle ratifikačních smluv, že tento krok v ústavách má být. Do dnešního dne tam nejsou. Dokonce i ústava České republiky hovoří, že tyhle kroky a tohleto referendum musí být v legislativě zakotveno a dáno. Do dnešního dne tohleto to není. Tím je porušována naše lidskost, naše lidská důstojnost, tím nerespektují nás jako občany České republiky, ale i jako lidské bytosti, neřeší naši důstojnost, ponižují nás, protože nechtějí nám dát právo lehkým způsobem ovlivnit vývoj v naší zemi a dopouštějí se tím pádem i těch zločinů proti lidskosti. Všechny vlády, které byly do dneška, jak Babišova, Fialova, předtím Sobotkova, Topolánkova a tak dále. Všechny vlády do jednoho. A do jednoho se dopouštějí toho také i opoziční politici, i mimo parlamentní politické strany, které se neúčastní tady těchto kroků a tady těchto hovorů, protože tohleto mlčením o tady těch skutečnostech, že tohleto je jako povinnost všem politikům vlastně učit lidi, že jim to dává povinnost k tomu, že toto referendum tam musí být v ústavě a do dnešního dne tam není a vychází to právě z ratifikačních smluv, tak tímto mlčením vám politici dávají najevo, že vůbec jim nejde o vás, jako o lidi, ale hlavně, že jim jde jen o tu moc a získat takzvaně ten zlatý klíč k té truhle a k nekonečné pokladnici tohoto státu, aby jenom to dojili, ale na vás nikdo nemyslí. Takže popřemýšlejte o tom, co bylo řečeno. Zítra v Praze se na vás těším. Samozřejmě vy co nemůžete jet. Plně tomu rozumím a chápu. Ba dokonce je mi to upřímně líto, že jet nemůžete a že řešíte daleko závažnější věci v rámci odstraňování škod na vašem majetku a k ochranění vlastně i vlastní životu a zdraví. Což samozřejmě je velice a velice důležitější, než udělat ten krok a jet do Prahy. A já to plně tomu chápu, rozumím tomu a nechám to všechno na vaší svobodné vůli, zdali přijedete nebo nepřijedete. Mějte se krásně, děkuji za sdílení toho videa, je to vyjádření k tomu zítřku, které bude. Těším se tam na vás a uvidíme, co se bude dít a co ne. Mějte se krásně.